Tady Sebík a Martin. Čau, to je? Dneska jak se jmenuje? Jo? Brainrot P, takoby. No, Brainrot prostě, no. A já už mám tady to. Pustíš mi prosím to měč? Počkej, dovnitř. Tady jsou dobrý. Ukradneme. Hej, musíš ho zdržet, Běž tam! Zdrž ho. A já mám ale málo tam. Kolik má sekund? No, tak 6. Ne, měl jsi to mít! Jiná teď. Rychle. Kam půjdem? Počkej, pojď si sám. Zkusí sám. Kam? To je jaký bůh. Kde seš? Jsem tady u toho Tartarusu. On se odhlásil, hajzl. Se bojí, trapák. Jo, čau. Tady. Kam půjdem? Dávajte lajky, odběr lidi. Já nechci nakupovat. Já musím. Já mám 4 miliony, kolik máš? Já mám 109 milionů. Pakárno. Dělejte. Tady někoho. Dělejte. To je bukátý. To se vemu. Já jdu krást. Když nechtěl. To nejde nějak. A to máte ta žena. Co to je? Něco nějak buglo. No, já to mám taky takhle, tak. To nějak buglo trapně. Co to je? Já nevím. To je úplně buglí. Že jo? Taky si myslím. To je úplně buglí. My ještě musíme jít ještě jednou hrát lidi. Tak jo. Počkejte, já se ještě musím uzavřít, nebo mě zabilo. Mě buglí to je. Že Martin? Ještě jednou musíme. Na Revivals. Jo, a jestli budete chtít lidi, tak můžeme natočit i Revivals. Dělej, ty můžeš klikni. Dávajte like, odběrej. Už to tady je. To je pořád buglí. Ale Tak. Fanto. Jo. Se koukni. No, běž tam, díky. Už tam je. Jdeme krást. Tak jo. Asi to je asi taková ta hra, no nevadí. Nevadí. To je ten týpek na mě. Tomu ukradnu všechno, co tady bude mít. No, aby ti nic nekradl, nebo to bude. Nebo ti pak můžu zabít. Co? Dělej, pojď! Kde jsi?